Co na mě čumíš? Však pojď už. Čekám na tebe a ty nikde. No, ne. Aha, pojďme. Myslel jsem si, že se bojíš. Já už se nebojím ničeho. Tak pojď. Už nemůžu. Dejme si pauzu, sotva dýchám. Žádné zastávky, žádné pauzy. Přímo za cílem, bez přerušování. Žádné vnější vlivy. Ale tak to tam nedojdu. Cestou ti skapu. Ticho. Skapu! Přestaň. A kam vlastně jdeme? To myslíš vážně, Evo? Nad čím přemýšlíš? Ptám se, protože mě to zajímá. No a... Myslel jsem, že ti je všecko jasné, že víš, kam jdeš a proč. Rozhodla ses a dohodli jsme se. Stávej, jdeme dál. Filozofe. Ráda bych ti někdy rozuměla. Tohle mě to nebaví. Jak daleko to ještě je? Už jen kousek. To vydržíš. Nemám ho vybranou. Sama zůstat nechci a nazpět bych netrefila. Vypadá to tu všechny asi podobně. Už jsme skoro tam. Podívej se, vidíš? Ta vysoká budova naproti. Vylezeme na ní, na tom žebříku tam a potom se dohodneme. Žebříku. V noci. Paní omylem, vždyť kolik to má poschodí, smykne se mi noha, spadnu dolů a zabiju se. Díky. Ale vždyť ty se jdeš zabít, tak o čem mluvíš? Co je? Zase drž hubu a pojď. Tak já se sem celou cestu jen táhnu kvůli tomu, abych skočila dolů. Abych skončila. Aby všechno zůstalo stát. Na co ti je to, co máš? Chceš víc anebo míň? Proč se trvávat? Nic s tím nezměníš. Nechci se o tom s tebou bavit, ať nevím nosy! Předtím si tomu rozuměl až příliš dobře. Kdo má vědět, co se ti honí hlavou? Nikdy nic nepovíš, se vším tupě souhlasíš a potom utečeš? Na něčem jsme se dohodli. Slíbila jsi mi to. Když myslíš, že slíbila? Ať to mám rychle za sebou. To jsem. A až řeknu tři, tak skočíme, jasný? Do toho. Jedna, dva, tři. Fakt jsem se bála. Všechno to bylo jako doopravdy. Cítila jsem, jak nechutně pomalu padá do té propasti a nevím, co mě tam čeká. Nevím, jestli mě tam někdo čeká. Proč by taky měl, že? Když jsem se rozhodla skoncovat se vším. Hlavně sama ze sebou. Necítila jsem potřebu litovat se. V ten krátký moment mi bylo všechno jedno. Čekala jsem jedno to, až dopadnu. Na tvrdou zemi. Slyšela jsem praskat každou kost v mém postiženém těle. Prásk, prásk, prásk. Pěkně, jedna po druhé, až potom nejmenší. Cítila jsem teplou krev, která začala obklopovat moje tělo. Stala se mi až do úst. Chutnala sladce jako maliny. Stala jsem chud na maliny. Musela jsem ty maliny mít. Kůže se stávala lepkavou. Nechtěla jsem se vidět do zrcadla. Ale neodolala jsem. Prohlížela jsem si odraz sebe sama. Červená mi sluší. Přestala jsem dýchat a navzdory tomu jsem vnímala ten chlad. Nejednou byla tma a zima. Zima, tma. Nebyla jsem sama, bylo nás víc. Tma, zima, zima, tma. Někdo mi dýchal na krk. Pomalu zamrzla. Otevřela jsem oči. Naštěstí to byl jen sen. Ba!
ten úplně nejlepší. Jeli jsme spolu v autobuse a najednou jsem ti seděla na chvíli. Vedle si přisedla starší ženská a dívala se na nás. Měla se na sobě krátkou sukni a pod ní nic. Pak se tvoje ruce dali do práce. Pomalu si zrozepnul. Stačí. Chtěl to slyšet, ne? Tohle se ti přece nezdálo. Proč ne? Protože ty na takové věci nemyslíš. Tak asi nemyslím. A co se ti teda zdálo? To je jedno. Dobře. Představ si, potkal jsem tvoji matku se sestrou. Neměli svoje hlavy, namísto nich měli leopardí hlavy. Překvapeně jsem na ně čuměl, i tak byli celkem pěkní, ale něco mi na nich nesedělo. A pak mi to došlo. Jejich sukně byly úplně stejné, ale úplně. Rozumíš? Proč se oblékají stejně? Tvoje matka chce vypadat mladší, co? Vidíš? Proto tě asi nemá ráda. Neustále jí dokazuje, že je trapná. Všechno, co udělá nebo řekne, je trapné a jiné to víc nemůže, protože celá její podstata je podle tebe trapná. Jsi oblékli stejný sukně. No bože. Možná, kdyby se podíval pod sukně, tak najdeš rozdíl. Uj, jsi nechutná. Aha. Ty chceš být za každou cenu zajímavá, vy? Asi to máme v krvi. To se dá vždycky změnit na volu. On si doopravdy myslí o mojí mámě, že je trapná? Nikdy to neřekl na vás. Je pravda, že si nerozuměli, ale na druhou stranu si byli podobní. Nikdo z nich mě nechtěl poslouchat. Každý si měl jen to svoje, každý z nich chtěl, abych se vykašlala na toho druhého. Abych se osobnil. Velmi jednoduché. Dojemné. Vyřešil to Jakub. A tak už je konec. Stále se mi o něm zdají sny. Ve skutečnosti ho už nevídám a když se náhodou někde střetneme, tak se vyhýbám na toho do očí. Bojím se na něho podívat. Mami, co tady děláš? Neutečeš přede mnou. Nikdy nezabiješ geny, které jsem ti daroval. Musím to zabijet každou sekundu tvého života. Ale Elmo, ty už stejně nežiješ. S tebou určitě ne. Já jsem ti dala život, holčičko. Raději bych tady teď ležela mrtvá. Kopni si. Můžu i do hlavy. Klidně, teď už je to stejně všechno jedno, ne? Chránila jsem tě. Nikdo se tě neprosil. Ještě budeš prosit! Tebe? Mě. Muže. Ale ona není taková. Nepamatuju si, že by mi někdy ublížila. To musí být nějaký omyl. Fakt bych nechtěla, aby se o ní kdokoliv myslel něco špatného. Já si to taky nemyslím. Jestli to byla jen taková ukázka toho, jak silný to podvědomí je. Ukládají se do něj různé záblesky ze života, které se potom nesprávně poskládají do podobných, nepochopitelných celků. Přirozeně vytvořený stroboskop dává člověku pocit, že se všechno hýbe strašně pomalu. Strašně, strašně pomalu. Všechno je sen, nic není doopravdy.
Pro Boha. Moje dítě. To je moje dítě. Moje dcera. Vy myslíte, že... Radši nemyslím. Co teď? Bychom měli zavolat záchranku. A neublíží tím převozem? Možná chce tancovat. Obávám se, že už dotancovala. Myslíš, že skočila? A důvod? Neměla ani jeden jediný. Jak to můžete vědět? Mezi vámi nepadlo ani slovo o jejím životě. To není pravda. To si vyprošuju, takové to osvědčování. Všechno, co se jí týkalo, vám bylo ukradené. Já jsem se snažila. To ona neměla zájem říct mi cokoliv o sobě. Nechtěla mě, tak jsem ani já nechtěla jí. Je větinské. Tak mi pověz víc do toho. A co byste chtěla vědět? Sám o ní nevíš nic! Hovno, viděl jsem o ní všechno, úplně všechno. I to, co nenáviděla, co byla ráda. Ze všeho nejradši se jen tak tupě dívala z okna a pozorovala, co se za ním odehrává. Nenáviděla bílé stěny, vtahovaly do sebe. A vůbec ze všeho nejradši si vypářila vlastní konstrukce ve své hlavě. Prožívala osudy svých vymyšlených postav. Dokázala se za ně smát, ale i plakat. Kultivovala rola je měnila jejich charaktery. Díky nim dokázala přežít. S tímhle vším je ale konec. Ona už je. To odmítám. Nejprve jsi byl jednou postavou i ty. Odmítám. Postupně se však vzdal. Ne! Tvoji postavičku časem nahradila jiná. Cože? Proměnil se tvůj obraz. To odmítám. Přestaň. Ale se už vůbec nehýbe. Nešku bez sebou. Myslíte, že skočila? Ne, to odmítám. Jen tak pro nic se to nestalo. No dobře, ale... Nerozumím. Vzala si pár svých nejoblíbenějších věcí a rozhodla se. Procházela se městem. Pak začalo pršet, ale ona se tomu smála. Připadala si jako jedna z postav, které se usídlily v její hlavě. Ty věci, které tahala sebou, odhodila na různá místa. Lehla jim. Tancovala. Pak vylezla na střechu, odkud pozorovala město. Na jedné straně byla sama sebou, zároveň byla jen sama se sebou. Bylo se to hodně, jinak já si potřebovala získat převahu. Kraj střechy a dívala se dolů. Najednou se začala smát. Smála se tak i nahlas, že jí museli slyšet všichni okolo. Nechala svoje tělo větru, nechala to na větru, které měla rozhodnout. Políbila se ze strany na stranu, měla zavřené oči a usmívala se. Začala padat. Přistála na zem a okolo ní bylo moře. Otevřela oči, aby se na to podívala. Víte, co je zvláštní? Minule se mi zdál divný sen. Sen, který jaksi nedokážete popsat. Když se zbudíte, ale máte z něho takový ten zvláštní pocit, nebo třeba i týden. Znáte to, ne? No, tak přesně takový se mi zdál. Zbudil jsem se a bylo mi veselo. Najednou se však všechno změnilo. Moje nálada, počasí, lidé okolo. Nerozuměl jsem tomu vůbec. Začal jsem mít pocit opuštěnosti. Nikdo se mnou nebyl, všichni se jen tak postávali okolo. V tom jsem si uvědomil, že mě ovládlo podvědomí a já tomu neumím zabránit. Neumím se před ním ukrýt ani nic podobného. Jsem mu vystaven v celé své podstatě. Tak trochu nahý. Podle vašich výrazů bych si typl, že jste neprožili nic podobného. A možná naopak, možná to zažil každý a jen mně se to zdá výjimečné. Kdo ví?